bych se vás zeptat, jak vlastně zasáhla tady ta epidemie nebo pandemie Kanadu, kde teďka žijete, Jasně, jasně. a jak to vlastně omezilo vás osobně řekněme, práci, co se týká. Řekněme, protože samozřejmě my se známe z Olomouce, kde jsme se potkali na přednášce, a jak vás to omezilo tady v těchto těch aktivitách, které vy děláte ohledně psaní knížek a vůbec cestování a všeho dál. Dobře, tak jo. Chcete teď hned, nebo to bude nějaký extra? Můžu rovnou, řekněte si, Jasně, jak to vidíte. ono to půjde tak, že to bude vlastně, já to teďka nahrávám všechno Dobře. a pak to budu pouštět jako celodenní pořad, všechny ty rozhovory s lidmi, který natočím, tak je budu Jasně, pouštět rozumím, jasně, úplně rozumím, jo. nesestřihaný, protože já jsem měl obavu, že by lidi si odposlechli ty otázky, které jim dávám Jo. a připravili se na ně. Jo, to Aha. znamená, že já to právě musím udělat takovým trochu jiným způsobem. To znamená, že všechny si vás nahraju dopředu a pak vás pustím postupně každýho za sebou, Dobře, jo, tak jak to rozumím bude, tomu. jo. Okay. Takže já to nechám na vás. Chcete jako říct, jak teda vidíte tu režii? Bude první otázka, já odpovím, nebo mám začít sama něco povídat? Už jedeme úplně tak, to znamená, otázka moje je ta, jak vaši práci ovlivnila současná vlastně světová pandemie, protože vím, že jste vydávala knížky, psala jste, jezdila jste do České republiky, předpokládám, že nejen tam, a jak vlastně i je tahle ta situace, jak funguje v Kanadě. Protože si myslím, že hodně lidí bude zajímat, jestli jsou restrikce třeba v Kanadě stejně ostré jako tady v Jo, Česku. jo, jo, rozumím. Tak já asi začnu od té obecné situace, jak to vypadá tady v Kanadě, a pak řeknu, jak se to dotklo mě. Super. Takže já každý den, protože jsem furt ještě, jak bych to řekla, srdcem a občanstvím Češka, ale třetím rokem v podstatě přesídlenec v Kanadě, takže sleduju paralelně oba dva státy. Trošku nevýhoda je v tom, že vlastně Kanada je po Rusku druhá nejrozsáhlejší země na světě, takže tady ta rozloha přes těch 6 časových pásem je skoro neuhlídatelná, když člověk chce vidět, co se děje v jednotlivých provinciích. Tak já se hlavně zaměřuju na tu provincii, ve které žiju, a to je British Columbia, což je vlastně nejzápadnější část Kanady, která už jakoby hraničí s oceánem. Tady Vancouver, ve kterém bydlím, je v podstatě první nárazníková destinace pro lety a plavby z Číny. Je to vlastně obrovský přístav. Vancouver a Seattle jsou dva první přístavy na ráně, kam míří vlastně veškerá námořní a letecká doprava z asijského kontinentu. A navíc díky té obrovské rozloze se v Kanadě ten zásah tou pandemií strašně, strašně různí. Tam, kde jsou velký letecký huby, tam, kde je velký spojení, jak logicky, tam se to rozšířilo jako první, takže první zásah dostali Toronto a Vancouver a taky v provinciích British Columbia a Ontario je vlastně ta pandemie nejrychleji rostoucí, nejhorší, nejrychleji se rozvíjející a ta response, odpověď, kterou vlastně je potřeba, kterou očekáváme od těch úřadů, tam musí být nejrychlejší a je taky nejdramatičtější. Nejvíc tam roste počet mrtvých i počet nakažených, protože to už jsem vlastně vysvětlila, no, že to prostě přišlo už před ohlášením pandemie
zejména naše provincie má čilej osobní obchodní styk s Čínou, tady žije obrovské množství Číňanů, už historicky 150 let, kteří se při vzniku Kanady podíleli na stavbě její železnice, tak to je obrovské množství rodin, který má své kořeny v Hongkongu, v kontinentální Číně, a který na nový rok, čínský nový rok, který byl někdy tuším koncem ledna, samozřejmě všichni jeli oslavovat domů a pak se všichni vrátili, a tou dobou v Číně ještě pokračovala ta komunistická politika utajování, takže se vlastně dlouhou dobu nic nedělo a čínský úřady potlačovaly veškerý údaje o tom, že se tam něco šíří, že je to nebezpečný, takže ostatní státy i díky trochu zavádějícím doporučením, který se asi budou řešit posléze Mezinárodní zdravotnické organizace, tak ostatní státy zůstávaly relativně dlouho, nebezpečně dlouho v klidu díky nedostatku informací, a tudíž i my, protože my jsme samozřejmě tady jako nejblíž. A když už bylo teda jasný, že ta situace je mimořádně nebezpečná, tak tu nastoupily podobné opatření jako všude jinde, s tím rozdílem, že u nás tady v British Columbia nejsou ty opatření tak drakonické jako v Česku. Nevím proč, jestli je to tím, že prostě ta zkušenost tady je jiná, anebo prostě proto, že Česko má možná větší hustotu obyvatelstva, u nás prostě je to vesnička na vesničku, člověk na člověka, tady někde jsou, kromě té oblasti, kde žiju já, v okolí Vancouveru, Lower Mainland, kde je podobná hustota osídlení jako v Čechách, tak všechny ty oblasti na sever od nás jsou velmi řídce nebo vůbec obydlený, a jsou i tam oblasti, kterým se říká remote areas, kde ani není telefonní signál a kde prostě lidi jsou závislí jenom. Já jsem pro pobavení, jsem tu chodila na cvičení tai chi, a jedna paní mi tu vyprávěla, když jsme měli takový velký sraz celý British Columbia těch lidí, co cvičejí tai chi, tak ta jedna stařenka mi vyprávěla, že žije právě v takovýhle remote area, bylo jí 88 let a byla ve fantastické kondici, úplně neuvěřitelný, taková bělovlasá babi s drdulkem, odcvičila skoro líp jak já všechny ty sestavy, a my jsme se jí potom ptali a říkali jsme, jak to děláte bez telefonu, jak to tam zvládáte, a ona říkala, ale já nejsem úplně bez spojení, já mám telefon v podstatě u sousedů, akorát teda musím přes les, to se trošku projdu, no ale já to stejně chodím často, aby jsme říkali, jak je to daleko, on říká, moc ne, asi 10 kilometrů, takže když si potřebuju zavolat, tak si prostě zajdu k sousedu. Takže taková trošku... trošku jiná. Už jsem pochopila, babi v tak fantastický kondici, protože ona, když si potřebuje nakoupit nebo zavolat, tak musí mazat přes les 10 kilometrů a pak zase zpátky. Takže to jako, tak, jako pro představu, jak to asi vypadá. Jo? Čili to je i tady u nás British Columbia, která je obrovská a je téměř z půlky neobydlená, protože v ní jsou obrovský neschůdný hory a strašlivá zima a podmínky, které nejsou dobrý k životu, tak i ta British Columbia je v podstatě nerovnoměrně zasažená. Čím hustší, čím větší ta hustota těch obyvatel, tím se to rychle šíří. Roušky tu nejsou povinný. Ale což to, znamená, trochu... to znamená, že no. Vlastně British Columbia je ideální místo k životu. Protože no tam se koronavirus Kanady, nemá... V severních teritoriích Nunavutu a v některých dalších provinciích nemají skoro nic. Prostě tam ten problém nemají. Já to trošku přeháním, samozřejmě, že už se to tam taky začíná šířit, ale řádově v jednotkách, zatímco tady už nám to skáče v tisících nahoru. No. A čili roušky se tu nenosej, v krámech vidím, že prodavači mají všichni povinný jenom rukavice. Můj synek, který si přivydělává na školní při college, tak začal loni v létě pomáhat v jednom italském obchůdku, jakoby malýmu živnostníkovi, který má krámek s italskýma potravinama. A rázem se teď ocitnul v první linii, protože tam stojí na kase. A za den mu tam projdou desítky, možná stovky starých lidí, protože u nich nakupujou hlavně starý Taliáni, takový ty, který by radši umřeli, než by si koupili kanadský špagety. Oni potřebují mít to domácí, že jo, takže ty prostě nakupují zásadně jenom italský potraviny, jenom nějaký kanadský blevajs by v životě nepolkli. A takže tam mají prostě strašně obsazeno starýma lidma, seniorama,
A ten majitel toho obchodu, když viděl, co se v Itálii děje, tak nečekal na nic, na žádný jako pomoci a tak dál, a nakoupil jim respirátory. Ale sehnal jenom prostě pár kousků pro každýho, takže my jsme tady řešili teď se synkem, jak účinně dezinfikovat respirátor, co si na ten ksicht vzít, jak rukavice, jak s tím. A jediná výhoda je, že vlastně on má svůj mládenecký pokojíček dole v basementu a já ho tam můžu účinně izolovat, takže vlastně teď má chudák karanténu, jo? Že vlastně od té doby, co chodí prodávat do prodejny italský, tak se dorozumíváme telefonem, já mu vždycky postavím jídlo na stoleček, on si to sní, já pak vemu to nádobí, vrazím ho do myčky extra samozřejmě a takovýhle takže věci tady. Vy jste vlastně taková krkavčí matka. Ano, já jsem zapudila dítě do izolace. A vlastně no ale nic jiného nezbylo, protože to je jako... Slyšíme se? Halo, jasně, halo? Jasně, já se slyším. Halo, já halo, vás, slyšíme se? Já vás slyším. Mně vypadl signál nebo proud a nevím, co se děje. Ale já vás slyším furt. A teď vás... Teď jste se mě ztratila i z obrazu. Aha, takže nám asi vypadl Skype. Halo, halo, slyšíme se? No, mně se z ničeho nic sám jakoby restartnul počítač, vůbec nevím, co se stalo. No, najednou to spadlo, ohluchlo a nebylo nic, bylo černo. To jsou ty problémy v té Kanadě, to my tady v Česku nemáme. My tady máme kvalitní sítě, kvalitní připojení, kvalitní tady počítače. Mimochodem, to je jedna z věcí, kterou když jsem se přistěhovala do Kanady, tak jsem velice ocenila na České republice. Ta úroveň telekomunikačních služeb je tady mnohem horší než v Čechách. Jednak je horší sítě, jednak horší i služby, když člověk potřebuje s operátorem něco vykomunikovat, neexistuje, že byste si šli na pobočku a tam to řešili s prodavačem. Tam je prostě nějaký člověk, který je vyškolený akorát k tomu, aby vám prodal takzvaně plán, to znamená nějaký ten servis. Ale nic jiného už neumí a nemá kompetence dělat. Jako nemá problém vyřešit vaše problémy s účtováním, nemá kompetence řešit vaše problémy s technikou, nemá kompetence skoro k ničemu, takže vy musíte sednout, tak zavolat na takovou tu plechovou hubu do Toronta, která má, nevím, 5 hodin prostě časového posunu zpoždění v řádných objednacích časech a sedět na tom telefonu třeba hodinu, než vám to vezmou a poslouchat takový to. Nezavěšujte, prosím, vyřizujeme dotazy klientů, kteří se dovolali před vámi. Je pravda, je pravda, máte že šanci, že se dovoláte. Jo? Že je pravda, že já mám teda zkušenost i z Evropy, z jiných zemí evropských, jako je třeba Francie, Polsko, Německo, Itálie, kdy, protože já vysílám nejenom z Česka a opravdu musím říct, že co se týká Česka, tak v tomhletom je to jedna z mála zemí, kdy funguje to top, no. Jako hodně lidí si stěžuje třeba, ale... To teda nevědí na co, to no, oni si stěžují, protože jsou, jako možná je to daný tím, že jsem v téhleté oblasti profesionál a živí mě to, takže vím, co tomu operátorovi musím vysvětlit. Jo. Jo, ale i tak si myslím, že i
že je to tady fakt dobrý, no, tak. Jo, to bylo první, úplně první, co mě uhodilo do očí, když jsme se sem přistěhovali, tak úroveň telekomunikačních služeb, to je nebe a dudy, to ani nevíme v Praze, co máme. Jako rychlej a komplexní servis, jak technicky kvalita na úrovni, ten výběr, no úžasný, prostě úžasný. Tady jsme někde v českých letech 1999, bych řekla. Je fakt, že tohle to je jedna z mála věcí, na který si nemůžu v Česku stěžovat. Jo, protože opravdu vysíláme odkudkoliv a přes LTEčko, přes pevné připojení a tyhle ty služby jsou tady fakt jako top. Jo, to se musí uznat. Ono částečně je to tím, že Kanada je tak obrovská neschůdná země, že těm operátorům se prostě nevyplatí kvůli třem lidem postavit někam ty přenosové a ty jakoby zařízení tisíce kilometrů daleko někam tamhle na Yukon nebo na sever BC. Ale zase to je ta geografická výhoda České republiky, ale i tak prostě. Jasně. Jenom ta komunikace s tím operátorem je tady naprostý peklo, když cokoliv potřebujete, tak to si člověk dvakrát rozmyslí, jestli něco chtít. No a teďka bychom se tam měli vrátit zpátky k tomu, o čem... A, odběhli jsme. Ano, odběhli. Nicméně to třeba šmiknu, ale možná nešmiknu, protože to může být taky zajímavý pro lidi, protože to souvisí vyloženě s tím, co se dneska děje, takže... Snad to i no, ta spolehlivost toho připojení, když si chcete s někým skypnout, že jo, to je, souvisí to s tím, no. Je to tak. Jak vlastně vás a vaši práci ta současná pandemie, můžeme to tak v klidu no, nazvat. No určitě, jednoznačně je to tak kvalifikovaný pandemie. Ovlivnila? Dost. I když jsem to nečekala, protože já jsem vlastně před rokem, já jsem tady začala pracovat jako marketingový konzultant a před rokem, protože jsem začala připravovat svoji novou knihu a tahle druhá kniha, to už není non-fiction, to je, byla podstatně složitější, rok jsem na ní sbírala materiál a dlouho jsem ji psala a já jsem kvůli tomu s laskavým svolením svého manžela podala výpověď v práci s tím, že až tu knihu napíšu, že se do práce vrátím. A teď jsem jí právě dopsala, takže se jakoby do práce ještě nevracím a zrovna vypukla pandemie, takže to má konkrétní impact na mě tento. První z nich je, že nejspíš se nebudu moc vrátit do práce, protože to pracovní místo už asi nebude. Takže to byla neziskovka, která teď bude mít obrovský finanční problémy. Druhá věc je, že já jsem byla už jakoby zajetá při tom psaní, že vlastně teď ze mě byla rok žena v domácnosti, která po večerech a po víkendech píše, tak to se pro mě v podstatě nemění, akorát, že část svého volného času teď mám jako většina zaměstnaných matek, jsem se změnila v domácí učitelku. A samozřejmě v servis, večeřový, snídaňový servis pro manžela z home office a tak. A, takže pěkný záhul. Ano, takže jako housewife, učitelka a teď sama sobě marketérem nové, dosud nevydané knihy. Čili, ale jako furt to zůstávám teda v tom domácím prostředí, akorát, že se mi znásobil počet těch úkonů a úkolů, který jakoby musím denně zvládat. Co je pro mě hrozně bolestivý a co mě strašně zamrzelo je, že já vlastně se speciálně, moje veliký téma je propaganda, moderní propaganda, politický marketing a takovýhle věci. A já jsem konečně po dlouhý době si tady v Kanadě vybudovala, začala budovat nějaký network, informace, výměnu informací s lidma, kterých si vážím, s lidma tady v British Columbia na univerzitě, v Torontu na univerzitě a teď jsem měla 30. mít přednášku na University of Toronto.
svojí první v Kanadě. Strašně jsem se na ní dlouho připravovala a těšila jsem se jak malej harant na ty profesory a na ty studenty, co si přijdou poslechnout Alvarovou, jak jim vypráví o ruský propagandě a o moderních metodách propagandy. Já nevím, o čem všem si to tam mám v té osnově nasázený. A samozřejmě z toho bylo velký kulový, že jo, protože se to zrušilo. Tak, a to mě teda mrzí strašně moc. To mě ale... jako, a mě toho jsem ještě měla pozvání na takovej zajímavej kongres kanadských novinářů, kde jsme si měli povídat v takovém panelu o tom, jak by moderní média měly v téhle době změnit svoji funkci, aby dokázali čelit tomu obrovskému tlaku propagandistickému, který se je snaží dostat ze hry a snaží se naučit normální lidi na to, že média na sociálních sítích jsou zadarmo a že nemusí čekovat zdroje, že vlastně všechno, co se dočtou na Facebooku, je pravda, hlavně když je to zadáčo. A ta kvalitativní žurnalistika, kvalitní žurnalistika lidí, kteří umějí řemeslo a kteří prostě musí něco jíst a dostávat platy a udržovat prostě svůj biznis, tak pomaloučku díky vpádu těch nekvalitních médií zadarmo umírá na úbytě už léta. A ten vlastně to setkání těch novinářů mělo mluvit o tom, jak těmhle těm výzvám čelit, jaký jsou cesty pro novináře, pro média, pro moderní nakladatele a pro provozovatele médií, jak z toho ven, jakým způsobem se vlastně, a to ještě bylo před pandemií, to bylo naplánované víceméně jenom jako odpověď na tu inflaci těch nekvalitních zdrojů, který se všude rojejí na Facebooku, kde jedna systémem jedna paní povídala, založím si médium, vycucám si něco z prstu a hlavně, když je tam 60 vykřičníků, je to hodně emocionální a poplašný a všichni to sdílejí a myslejí si, že je to pravda. A jak díky tomu ty kvalitní média, ty lidi, kteří to dělají poctivě, kteří ten job umějí, kteří se tomu věnujou, jak začali najednou jakoby finančně i pozornostně strádat a díky tomuhle tomu a prostě ty strategie, média po celém světě se v tomhle ohledu už začínají spojovat a začínají hledat cesty, jak se sdružit, jakým způsobem si navzájem pomoct a jak vyvinout nový účinný strategie proti týhle tý obrovský vlně těch v uvozovkách médií zadarmo, aby ty lidi vlastně nepřišli, a protože je v zájmu nás všech, a teď to hezky vidíme v té pandemii, je v zájmu nás všech, aby zůstali udržovaný kvalitní zdroje informací a zábavy, aby prostě lidem nemohl kdokoliv, protože zadarmo není nic, propaganda taky není zadarmo, akorát se tváří, že zadarmo je. Takže když ti lidi konzumují na Facebooku zdroje zadarmo, tak nevědí, že zatím jsou nějací lidé, nějaký peníze, nějaký čas, nějaký úsilí. Jím se to dostává zadarmo, ale ten finanční bonus zatím je, protože za každou propagandou je nějaký ovlivnění chování a za každým úsilím o ovlivnění chování je úsilí o ovlivnění hlasování ve volbách, což je dnes primární cíl moderní propagandy, že jo? Čili to není zadarmo, akorát, že ty percipienti, kteří to konzumují, si to myslejí. A tudíž vlastně ta celosvětová vlna ještě před tou pandemií směřovala k tomu, aby ty moderní média se dokázaly téhle vlně účinně bránit. A hlavně, aby lidi viděli, že kvalitní informace, kvalitní zábava, kvalitní média nemůžou být zadarmo, protože mají strašně důležitou funkci v našich životech a v naší společnosti. A když my tu funkci oželíme jako s tím, ale za to se musí platit a tam je nepotřebujeme, tak si podetneme, jak bych to řekla, sebezáchovný zdroj informací, který nám teď v té pandemii zoufale chybí. Důvod, proč lidi teď preferují českou televizi nebo proč sahají ke kvalitním zdrojům, je právě ten, že najednou začíná jít o život. Sputnik, ruský outlet, ruský propagandy Sputnik šíří v Německu masově zprávu, že není třeba si mít ruce. To je z toho už naprosto jasně čouhá. A našli si odborníky, hygieniky, kterým potvrzují, že je to blbost, že to je jenom taková fáma. A tady tohle to dělali Rusové od jak živa, ale teď už jde o život. Teď už nejde o to jenom podrýt důvěru ve vládu nebo donutit někoho k nějakému volebnímu rozhodnutí. Teď už jde vyloženě o to, aby si člověk neosvojil informací, která ho může stát život. Čili vyplatí se moderní, kvalitní, investovat do moderních, kvalitních kanálů, do moderních médií. Ono to něco stojí připravit dobrý pořad nebo napsat dobrý článek.
A teď je ideální doba pro to, aby jsme si uvědomili, že za kvalitní zdroje se platí, protože my si tím chráníme zdraví, život, duševní zdraví, ale taky demokracii. Říkáte to pěkně, ale já, abych pravdu řekl, mám z toho celkem nemoc dobrý pocit, protože toto je věc, kterou já jsem se snažil nabízet médiím nejenom v Česku, řekněme takových 5, 6, 7 let zpátky. A vždycky převážil zájem inzerentů. Jo. A dneska převažuje zájem toho, kdy předplatný veškerý vlastně, když se podívám na český i internetové servery, patří jedné skupině, nebo no, dvěma jasně, skupinám. Ano, a v Čechách je to vidět víc než kde jinde, ano. A všechny jsou za předplatný, jo. Ano. A protože fakt jako, co se týká tohodle, tak mám trošku nějaký znalosti v téhle oblasti, protože v době, kdy jsem to začal nabízet, což je těch 5-6 let zpátky, jsem věděl, že ve světě tenhle ten systém běžně funguje. Bohužel v Česku na to nikdo neslyší. Jo, je to tak. A no. V Čechách je ten mediální trh naprosto jako ještě hůř zdegradovaný než v ostatních státech. Prostě český malý píseček je ovládaný několika velkýma monopolama, jakoby hráčema, jak se dneska moderně říká. Je strašně těžký tenhle ten model se do něj nějak napasovat nebo nabídnout, protože to je důvod. Třeba Frankfurt Allgemeine Zeitung se přetransformoval, asi teď nevím před kolika lety, se přetransformoval do obrovské nadace, která, aby mohli dodávat kvalitní žurnalistiku a nebyli ovládaný těma oligarchickýma vztahama, tak prostě přitlačili na předplatný a udělali jiný systém biznisového financování. Ale to si může dovolit tisk na 80-milionovém trhu v Německu. Ale ten český dvoreček je tak mrňavej, že pro ty oligarchy je strašně směšně jednoduchý si ho rozparcelovat a rozdělit si ho pomocí v podstatě těch zpřízněných finančních nití, kdo komu, já tobě, ty mě inzerenty, já tobě. To je strašlivý a musím teda říct, že doufám, moje tajné přání je, aby teď v té krizi některý z těchto zavedených vztahů začaly praskat nebo přestaly fungovat, protože lidi by si mohli začít uvědomovat, že jako kvalita na kvalitě záleží. Aby začala vznikat jiný stupeň poptávky než ten, ale něco mi sem dejte, hlavně, že je to zadarmo. A já mám obavu, že to bude spíš horší, protože po tom, co teďka byli voleni noví členové rady České televize a ČTK, tak si myslím, že se může stát i... Jo, v parlamentu si protlačili dalším systémem své poslušný koně. Ano, já přesně vím, o čem mluvíte. No. Já jsem se pokoušel do té, řekněme, mediální sféry proniknout x let. Přesto, že jsme nabízeli třeba kvalitní obsah, ne na úrovni zpravodajství, ale na úrovni sportu, zůstali jsme bez šance. Jo. A u toho zpravodajství tam je to ještě daleko složitější. Ještě horší, jo, protože opravdu to není záležitost, kterou člověk může dělat jenom tak z dobrýho pocitu. Ne, může. To se nedá. 14 dní, pak další 14 dní a další měsíc zjistí, že umřel hlady. Jo. Ale právě to je to, čeho se děsím, že současná mediální scéna v Česku je opravdu snad, no já nevidím nic jiného než Českou televizi a Český rozhlas, který teda má taky svoje už velký mouchy, mimo jiné. Nevidím tady žádný média, které by byly opravdu schopný podávat
nezávislý Pro mě je informace. docela jako příjemná zpráva Deník N, jestli jste zaznamenal, který vlastně vzniknul jakoby své pomocí na koleně Zaznamenal jenom na, samozřejmě. Na předplatným a na lidech, kteří jsou ochotní, ale je to jako spíš ojedinělý příběh. No. Je to málo, je to malej dosah. Jo? Jako, ten problém je, že přes všechny média, které se snaží fungovat nezávisle, a to třeba, já nevím, je Forum 24, Neovlivni, ten, jak se jmenuje, Hlídací pes, těch médií by se našlo, ale jejich dosah je strašně malinký. Jako když to porovnáte s televizí Prima, která patří právě jako takhle do, nebudu jmenovat. Přesně tak. Tak prostě to je jako když plivne, to je pořád ještě většinu, majoritu informačních kanálů okupujou tihle, o kterých jsme mluvili, no. Je to tak. A ono potom těžko se v podstatě, já nevím, z mýho pohledu je hrozně těžký v tomhle státě dělat i nějakou politiku, pokud vlastně lidi neslyší to, co by mohli slyšet. Vy třeba teďka problémy Prima. Skočím do řeči úplně, povídejte. No, Prima. Televize si pozve několikrát za sebou do vysílání nedělní partie jenom vládní politiky z hnutí přesně, ANO přesně. A nedá prostor vůbec nikomu jinému. Přesně, a to je nejsledovanější kanál v zemi, že jo? A ten většina, majorita voličů ho sleduje, takže ano. Když, to je přesně, jako propaganda je v podstatě o dvou věcech, o takzvaném spinu, což je způsob nebo o tom behaviorální, o té znalosti, jak fungují lidský psychologické reakce na určitá poselství. A pak o množství, to znamená o tom, kolik těch messagí, kolik těch kanálů dokážu okupovat, kolikrát se dokážu dostat na obrazovku, kolikrát se dokážu dostat lidem do e-mailů, kolikrát se dokážu dostat na shlídnutí na sociálních sítích. Ta kvantita je hrozně důležitou složkou. A jestliže v zemi patří média, vlastně všechny klíčové média, včetně kanálů na sociálních sítích i těch, který se tváří nezávisle, patří do určité struktury, která je financovaná ze dvou, ze tří zdrojů. Teď jste ukázovala takovou zajímavou strukturu, která evokuje něco. No dobře. Tak v tomhle případě je naprosto jasný, jaký bude výsledek, že jo? A no, já jsem, teď ze mě hovoří zkušenost bývalého politického marketéra, já jsem 3 roky působila vlastně v dresu politického PRisty a zoufale jsem se snažila najít alternativní kanály a alternativní metody pro přístup do médií a přístup k voličům pro stranu, která prostě nepatřila do holdingu, nebyla zaháčkovaná s žádným velkým oligarchou a to přímo vidíte, jak je najednou všechno strašně těžký. Prostě vy můžete vytvářet sebelepší politická poselství a sebelepší program, ale pak si ho můžete v podstatě volat z okna. Jo? Ten, když nedostanete ten kanál, kterým se to má, kde máte možnost k těm lidem mluvit, a to je ve většině případů, jde buď o velký facebookový kanály nebo tabloidy, velký deníky, jako je Blesk, prostě deníky s obrovským nákladem, anebo televize. A když vám do tohohle toho neumožní někdo přístup, kdo ty kapacity vlastní, tak si fakt můžete jenom volat z okna a můžete mít sebelepší program, můžete mít dobrý politiky, můžete co chcete a máte smolíka pacholíka. Mě třeba fascinuje přístup MOL TV a Seznam TV, kteří se chovají jako absolutní, řeknu to jak na plnou hubu, prostituti, protože na svých televizích, které by měly být aspoň trošičku nějak, řekněme, zajímavý a nestranný, produkujou pohledy Bobošíkové a Xavera, Kriste, což je podle mě plažný.
No, jako Už jsem asi dlouho pryč, to ani nevím, no to je na strašný. Seznam TV má Xaver Veselý svoje, já nevím, jak to nazvat, Ne, nebudu já vím, radši co mluvit. chcete říct, já jsem taky dáma, tež A bych to raději nerada slyšela, ale vím, co myslíte. to pro mě třeba televizi Seznam úplně odsouvá na médium. Jako samozřejmě, koho tam sleduju, sleduju tam Šťastné pondělí, No jasně, já jo, taky, no, ano, ale jednoznačně. když si pak uvědomím, že na stejném médiu má pravidelný pohled Xaver, tak zvažuju, jestli se vůbec na to Šťastný pondělí mám dívat. Jak Osobně potom jsem je psal i do toho právě to, co my Seznamu. víme, co je zatím za obchodní dohody, co kdo komu dluží, kdo komu co slíbil, že jo, nevíme nic. To jsou právě, to je to, o čem mluvím. Prostě těchhle pár hráčů se někde sejde, řeknou si navzájem, kdo komu co jak a my pak jenom konzumujeme. A vůbec jako na výběr toho, co se nám servíruje, jako řadoví konzumenti nemáme vliv. Tě, zaplať pánbu za Českou televizi, zaplať pánbu za ní, zaplať pánbu za jakž tak Samozřejmě. Český rozhlas. A myslím si, že do budoucna bude potřeba prostě, aby si lidi mezi sebou říkali, který média ještě jsou nezávislí a který už podléhají tomu obrovskému, tý obrovský propagandistický dohodě, která je buď tažená tahem na politickou branku, to znamená, že nebudeme si nic vyprávět, oligarchové si drží média kvůli politickému vlivu. To je dneska provozovat na malém trhu v České republice médium, jakýkoliv médium, je ztrátová záležitost, to musíte dotovat, to na tom moc nevyděláte. Čili důvod, proč si to ty lidi drží, je, že chtějí mít politický vliv. A je Jenže potřeba, aby si to lidi mezi sebou říkali, no. problém je ten, že dnešní vládní garnitura a v podstatě i sněmovna, ta velká část, která tam má rozhodovací právo, v podstatě se, a myslím, že úspěšně, snaží zlikvidovat Českou televizi. Já vím, ano, já vím. A v tom případě už se dostáváme zpátky do dob před rokem 89, kdy tedy budeme mít prostě, nebo do Maďarska. Jo, že z České televize bude prostě vládní vlnka. Je. A Jo. je to věc, proti které třeba já nevím, jak proti ní bojovat, protože to nejde. Opozice se snaží, a je to prdplatný, a To je circulus vitiosus, no. Ten problém je v tom, že prostě na začátku někdo vrhne obrovský peníze do kvalitní propagandistické mašinérie, která vede k velkému volebnímu vítězství. Velké AB. volební vítězství zajistí dohody ve sněmovně. Dohody ve sněmovně zajistí volení správných lidí do mediálních rad a ovládání příslušných médií. Potom titíž lidé, kteří platili velkou propagandistickou mašinerii, mají možnost dělat i biznisové dohody o tom, kdo komu jak, kolik, co přepustí v oblasti reklamního trhu. A pokud jde o peníze a zisky, tak ty dohody mezi těma klíčovými hráči na tom mediálním poli ovlivňují i obsahy. A v České republice je to vidět dvakrát tolik, dvakrát víc než ve státech, které mají větší mediální trh. V podstatě platí, že čím větší mediální trh, tím větší výběr, tím drsnější konkurence a tím horší je ho tímhle způsobem ovládnout. Malý píseček ovládnete za pomocí menšího množství peněz. Ovládnout mediální trh v Americe nebo v Německu je mnohem těžší, protože ten je obrovský a museli byste toho nakoupit hrozně moc a udělat strašně moc takových dohod. Jo. V Čechách to je takhle, to je Teď hrozně. vám do toho trošičku skočím. Myslíte si, že by bylo v Kanadě nebo ve státech akceptovatelný, aby premiér ovládal vlastně nejdůležitější a největší média v zemi? Nikdy, nikdy, nikdy neexistuje. To je prostě, to je jako tady, já žiju v zemi, kde premiérovi vyčítají z českého hlediska takový hovadiny a ty už jsou považovaný za jako morální přešlap.
To stojí někde o několik baráků, někde jinde. Mě hrozně líto a taky tady není všechno v pořádku. Kanada jako není žádný svatý ráj, ale ta úroveň vnímání toho, co se v politice smí a nesmí, je tu fakt někde úplně jinde. A to je ještě oproti Americe ještě mnohem tvrdší, než to, co vlastně v současné době od doby, už od Obamových dob, bych řekla, od doby, kdy ty jeho politický operativci, jako byli Karl Rove a další, přešlápli strašně moc povolených čár a s Trumpem už teda úplně. Tak jako tam padla spousta morálních tabů, které pro politiky do té doby byly nemyslitelné, ale tady v Kanadě bych řekla, že jako je pěstovaný takový velmi přísný, až upjatý prostředí na to, co se smí a nesmí. A za sebe menší přešlap je tu obrovský ryk. Jako to je to jenom skandály za poslední rok tady v podstatě. Nechce se mi vás tady unavovat, až bavíme se o koronaviru, jo? Čili nechci tady vyjmenovávat politické bavíme se, skandály. Bavíme se o kompletní, v podstatě nejenom o koronaviru. Tahle debata není o tom viru. Ona má, nebo já bych chtěla, aby měla širší přesah, to znamená o celkové politické kultuře a podobně, protože to, co budu těm lidem pouštět, je pro ně věc k zamýšlení. Není to věc o koronaviru, ale o tom, jak by měl fungovat stát, jak by měla fungovat společnost i z pohledu, proto třeba jste jako host můj, aby měli srovnání. Tak tady největší politický skandál za poslední léta, co já tu pamatuju, proběhl loni, když ministryně Trudeauovy vlády rezignovala na základě toho, že jeden z kolegů, člen strany, která v současné době v Kanadě vládne, člen liberální strany, na ní nenápadným způsobem tlačil, aby nebyla dostatečně přísná ve vyšetřování aféry, která už byla stará a znova se otevřela, protože ji otevřeli média, který objevili, že nějaká velká kanadská firma uplácela v Líbii, aby dostala státní zakázky. A mělo se to vyšetřovat. A jeden ze stranických kolegů na ministryni spravedlnosti tlačil, aby s tím vyšetřováním, jako aby teda ten postup nebyl tak úplně přísnej, dokud něco. Ona to okamžitě oznámila a rezignovala s tím, že prostě v téhle vládě nechce bejt a rozpoutala se divoká veřejná debata, jestli tenhle morální skandál nemá položit premiéra Trudeau a jestli to není prostě to, že dovolil vůbec nebo že připustil, aby se v jeho vládě děli takovýhle věci. Jo? Jenom kvůli tomu rozhovoru. Ono se tak ani nestalo. Nikdo nakonec žádné vyšetřování neovlivnil. Jenom kvůli tomu, že někdo za někým přišel a že si vůbec troufl něco takového požadovat, rozpoutalo naprostý politický peklo, vařilo se to tu snad 4-5 měsíců. Ona nakonec vystoupila ze strany, zahájila tady vlastní kandidaturu v BC, pod premiérem se kejvala židle hrozně dlouho. Byl z toho jako, to je největší politický skandál, který tady pamatuju za ty 3 roky, co tu jsem. No, to je, ještě, že nejste tady. Protože byste se musela smát, až byste se za břicho popadala. Já to sleduju a nechce se mi toho rovnou komentovat. Vrátil bych se k tomu, co vlastně teďka děláte, nebo respektive nevím, co chystáte, nebo co má být v té nové knížce. Každopádně znám vaši původní knížku a přednášky, které se zabývaly, jak se to jmenovalo, a teď jsem úplně blbej, zapomněl jsem. Ty přednášky se jmenovaly stejně jako ta kniha Průmysl lži. Průmysl lži, jo, jasně. Bylo to v podstatě celý o propagandistických metodách, jak se nám moderní marketéři dostávají do hlavy, aby ovlivnili naše rozhodování. Jak vás vůbec, co vás vedlo k tomu tuhle knížku napsat? To byla
Já jsem, ano, to je dlouhý příběh. To vlastně začalo někdy v roce 2013, když jsem ještě pracovala jako politický PRista, šéf nějakého tiskového oddělení jedné menší politické strany v Čechách. Já vím, které. A, můžete ju klidně zmínit. Tak dobře, tak byla to KDU-ČSL a pracovala Nemáte se za co stydět, je to otevřený rozhovor, protože mimo jiné jedna z otázek bude směřovat i na KDU-ČSL, takže stejně by se ho nakonec provařilo. Tak fajn, tak dobrý. A dělala jsem pro ně vlastně od té doby, co vypadly ze sněmovny 2011 až po... Haló, tak zase mi zmizel obraz. Dobrý, už to mám, fajn, už ne, vypadáváte mi. Himbajs, no, tady ta kvalita toho telekomunikačního spojení asi není úplně optimální, ale dobrý, teď už vás zase vidím. Ne, obraz vypadl jenom proto, že jsem se chtěl napít piva a nechtěl jsem, aby to bylo v tom záznamu. Tak fajn. A měl jsem vypnutý mikrofon, aby tam nebylo slyšet, jak funím. Jo, čili já jsem vlastně začala pro Lidovce dělat v roce 2011, krátce poté, co oni vypadli ze sněmovny a společně s kolegy bylo naším úkolem je do té sněmovny vrátit. To znamená udělat ze strany, která už je jakoby politická mrtvola, zase živoucí organismus, který se může ocházet o hlasy voličů v poslaneckých lavicích. Pracovali jsme na tom projektu 3 roky, skončil dobře. Nejprve v roce 2012 Lidovci urvali velký počet hlasů v krajských volbách, to bylo nějakých 9%, tuším, byl velký úspěch. A pak 2013 se do té sněmovny zpátky dostali. A já jsem si začala v roce 2013 všímat, jak se na sociálních sítích najednou začínají zvedat. Mně tehdy připadalo, že živelně, jakoby odevšat takový hlasy, který předtím nikde nebyly slyšet a který tlumočili, dneska už se tomu v jazyce moderní propagandy už je na to slovo, říká se tomu narrativ, to znamená, který tlumočili jakýsi narrativy, to znamená krátký sdělení nebo příběhy o tom, o čem ten svět vlastně je. A najednou to přicházelo jako ze všech směrů. Kam jsem se podívala, všude se rojily nový média jako houby po dešti, lidi to opakovali, sdíleli to mezi sebou. A těch narrativů nebo těch motivů, které se najednou začaly na sociálních sítích objevovat, bylo poměrně hodně, ale všechny měly stejného jmenovatele. A to byl, sdíleli jakýsi pocit hněvu a strachu. To bylo, jako bylo to velice silný. A to další bylo, že využívali jazyk, který mě jako politického marketéra, specialistu na propagandu, hned praštil takhle přes nos, protože používal v podstatě všechny ty zakázané metody sdělování. Když pracujete v politickém marketingu, tak existují nějaké etické standardy profese, že nesmíte používat vulgarizmy, nesmíte používat argumentaci ad hominem, nesmíte používat emocionální vyjádření, musíte se držet určitě, musíte umět všechno ozdrojovat a zdokumentovat. Prostě jakýkoliv, cokoliv dáte na síť nebo médiím, musíte si zatím stát a najednou. To bylo něco úplně novýho. Mě to strašně připomínalo ty deníky z 50. let, takový to jako americký brouk, vlasti zrádci na postupu, nepřítel před branami. Už jsme, byla ta dikce, ten tón, to bylo to tak důvěrně známý. Jenom najednou to nemluvilo o amerických imperialistech, ale o zrádcovských sluníčkářích a hordách muslimáků, kteří nás všechny podřežou. Bohužel lidi si toho nevšimli a neuvědomili si, že tohle to je přesně ta stejná dikce, kterou používali v 50. letech proto, aby poslali naši benici Miladu Horákovou a jiný lidi. A to byla třeba věc, která mě taky hrozně trápila, nechápal jsem to, a nechápu to dodnes. A bohužel tahle ta dikce neustále zde přetrvává. Vede, jo. Funguje. Jo. Jo. A hrozně to zabírá. To emocionální obvinění, ty silný slova, ty vulgarizmy, všechny ty vlastizrádci, hordy, takový ty silný slova, který my pamětníci pamatujeme prostě z dob komunistické propagandy,
tak najednou se to všechno vrátilo, akorát ten obsah je jiný, ale forma je úplně stejná. A mně z toho bylo ze začátku, nejdřív jsem tomu dokonce podlehla i já, než mi to došlo. Mně to trvalo asi 3 nebo 4 měsíce, než mi to začalo být divný, protože chodilo mi to mailama, četla jsem to na sociálních sítích, moji známí to opakovali, pouštěli mi to na videích, na YouTube najednou to na mě vyskakovalo. A mně trvalo poměrně dlouho, než jsem se z toho jako oklepala, řekla jsem si, hrgot, tohle je hrozně divný, to je v podstatě marketingová kampaň, jenom nevím, kdo je zadavatel a co je produkt. A teď jsme zpátky třeba u toho Seznamu, což je největší český vyhledávač a nejpoužívanější, který právě měl obrovský podíl na tom, že tyhle ty nesmyslnosti a reklamy placený se šířily. Je to otázka Parlamentních listů, který vlastní Ivo Valenta. To je lídr, to je prostě z nejhorších žump. Jo, a následně prostě inzerenti platili těmhletěm serverům a oni to prostě cpou do lidí. Jo. Což je třeba věc, kterou já Seznamu nikdy neodpustím. Jo. Pro mě Seznam přestal být problém. Relevantní server. Já jsem potom, když jsem v roce 2013 po těch úspěšných volbách přestala pracovat pro Lidovce, tak jsem ještě rok pracovala pro předsedu právního výboru Evropského parlamentu Pavla Svobodu. A oni v tom právním výboru právě řešili spoustu věcí, které souvisejí s tím, to je paradigma moderní propagandy, že největší distributoři obsahu na světě, jako je Facebook, Google a velký portály, se chovají jako média, produkují mediální obsahy a fungují jako média, ale odmítají mediální zodpovědnost za to, co na nich najdete. To znamená, že oni nechtějí být právně odpovědní za obsahy, které zprostředkovávají a distancují se od těchto obsahů. A investovali neuvěřitelné lobbystické prostředky do toho, aby je nikdo nenazýval médií a aby jim nikdo nemohl právně přišít odpovědnost za to, co produkují, co na nich, oni říkají, to jsou lidé, nebo to jsou provozovatelé, nebo to jsou jiní, my jenom poskytujeme platformu a umožňujeme přenos. Vlastně. Jenomže ten problém je mnohem složitější, vy jste jakoby ajťák a technik, který tomu rozumí, vy to víte, ale obyčejný člověk neví, že to, co najde na Facebooku, že to není náhodný výběr, že tomu tam nevylosuje nějaký papoušek, že to je prostě naprogramovaný algoritmus, který dostal od programátora nějaké zadání a to zadání říká, co lidem ukázat a co jim neukázat. Tam je daleko horší problém a ten problém je ten, že už zaprvé tenhle ten výběr hodí nějaká naprogramovaná umělá inteligence, ale co je větší problém na Facebooku je třeba možnost blokování a nahlašování komentářů, které jsou třeba týkají se rasismu, fašismu a podobných věcí. A bohužel v tomhletom Facebook absolutně selhává, protože tyhle ty komentáře vyhodnocují nějací nájemní dělníci, otroci v Bangladéši. Přesně někde v Filipínách a někde, kde si to pomocí Google překladače vyhodnotí, vůbec nerozumí kontextu. Nerozumí česky a problém je ten. Mě nedávno zablokovali za poznámku, kdy jsem ironicky použila Goebbelsovou citaci o tom, že tisíckrát opakovaná lež se stává pravdou. Ale použila jsem ji jako v ironickém slova smyslu, ale ten dotyčnej člověk, který má na starosti to nahlašování a vyhodnocování těch příspěvků, patrně cizinec, nemá absolutně šanci poznat, že jde o ironii. Viděl slovo Goebbels a zareagoval blokem. Já jsem dostal měsíční ban za poznámku k něčemu, kdy jsem napsal něco ohledně Babišové drubežárny a k tomu jsem dodal Arbeit macht frei.
No, přesně, to je ten Měsíční případ. bán bez Ano. jakékoliv možnosti odvolání a podobně, proto mám na Facebooku jeden účet pracovní, přes který vysíláme, jeden osobní, ale prostě za takovou nesmyslnou věc, která neměla vůbec nic společného s ničím. A v okamžiku, když nahlašuju fašistický a nacistický Ano, když nahlásíte skupiny, skutečné obsahy, kde tak mají hákový kříže, svastiky, tak to je velký problém. To je nic, skutečně jako. ne, Ano. nárok byl zamítnut, Jo. Jo. nebyla Přesně. porušena pravidla skupiny Facebooku. Ano. Což já považuji osobně teda za zase jeden z velkých problémů, který se vlastně pojí s těma médiama, protože Jo. Jo. média beztrestně můžou distribuovat lživej, falešný obsah. A já nevím, no. Tu knížku vašu nebo tu přednášku by měli povinně vysílat každý den všude, aby lidi aspoň trochu pochopili, že ano, každý máme svou pravdu nějakou. Můžeme se lišit v plno věcech, ale prostě jsou věci, které tak nějak standardně, když řeknu, že je to lež, tak je to lež. A Jakub Kalenský, který je přední český expert na dezinformace a teď pracuje pro Atlantic Council, má hezký heslo, který se mi líbí a který jako všude cituju. A to je, máte právo na vlastní názor, ale ne na vlastní fakta. To se mi moc líbí. Prostě fakta jsou fakta. Neexistují alternativní fakta nebo alternativní pravda. Jo? Prostě fakta, jako data jsou data, pravda je pravda. Můžete mít vlastní názor, ale nemůžete mít vlastní fakta. bohužel se setkávám často, určitě víte, jak na tom Facebooku, co sdílím, sleduju, komentuju, a setkávám se tam prostě právě s tím, že já se snažím opravdu prezentovat fakta a nebo k těm faktům, který jsou nějakým způsobem daný, dát nějaký komentář. Jo. Někdo si myslí, že. A stáhnu to zrovna k tomu koronaviru. Když už jsme teda u toho, tak úplně natvrdo. Našel jsem už tři videa celkem významných, řekněme, vědců v oboru, a žádný z nich. Ne, že by označil nebo přímo řekl, že koronavirus je uměle vyrobený, ale všichni tři zkonstatovali, že je vysoká pravděpodobnost, že se jedná o virus, který byl modifikovaný v laboratořích ve Wuhanu, odtama nějakým způsobem unikl. Právě proto čínská vláda obě dvě laboratoře zavřela a A důkazy ovšem zničila. mlčela. Jo. To už publikovali i poměrně o tom, že laboratoře zavřeli a důkazy zničili, nebo ne důkazy, ale vzorky zničili, tak abych byla objektivní. Tak to už publikovali všechny seriózní média světoví. Co není v tuhle chvíli potvrzený je, jestli skutečně se jednalo o modifikaci koronaviru, ale pravda je, že spousta lidí, kteří se tím zabývají, o tom mluví. No. Na seriózní důkazy asi ještě budeme muset počkat, ale ty pochybnosti jsem zachytila taky a nejsou malý. Potvrzuju, že to taky čítám, ano, No, že to není přírodní původu. je tam problém, že pár vědců řeklo, že to absolutně popírají, ale já nevím, já léta Počkejme si na zkušenosti to, jako s určitě, komunistama. stejně jako jak se říká, že pravda nakonec vždycky vyjde na povrch, čili počkejme si, ono, jestli to tak je, tak se to stoprocentně dozvíme. Nic se nedá, je hezký, teď nevím, kdo to říkal, Churchill nebo kdo, že můžete obelhávat určitý počet lidí po dlouhý čas, anebo všechny lidi po krátký čas, ale nikdy nemůžete obelhávat všechny lidi po dlouhý čas, čili počkejme si, ono to vyplave. Pokud to tak opravdu je, důkazy se ukážou. To je otázka času. Pokud ne, i tak se to ukáže. Jasně. Nikdo,
zatím nemůžeme být prorokem, ale můžeme si myslet svoje a říkat ale a přemýšlet o tom, co jak mohlo být. Mám tady těch 5 otázek. Tak jsem s nima. Takže, no je pravda, že vy jste tak nějak mimo tady to Česko, ale přesto jste česká občanka, předpokládám. Jsem. Takže první otázka. Ústřední krizový štáb, myslíte si, že byl aktivovaný brzo nebo pozdě? A myslíte pozdě, si, pozdě že byl aktivován mě. Podle... Tak, výborně, ta odpověď mě stačí. Druhá otázka. Myslíte si, že centrální zásobování, které nařídilo ministerstvo zdravotnictví, bylo dobré nebo špatné? V případě, že by vláda neignorovala sdělení BIS o tom, že ve Wuhanu vypukla nebezpečná infekce, a v případě, že by vláda byla připravená a měla správně připravený zásoby, tak jak jí doporučovala Evropská komise již v lednu tohoto roku, pak by centrální zásobování bylo určitě na místě. Jenomže v okamžiku, kdy vláda nepřipravila nic, nenakoupila pomůcky, měla prázdný sklady, neměla žádné rezervy, tak na sebe natáhnout v momentě zásobování, centrální zásobování v momentě, kdy nic nemám a nemám ani základní schopnosti to logisticky uřídit, i to málo, který dostanu, je úplně špatný rozhodnutí. Pak už prostě, já se strašně cením lidí v České republice za to, že si ještě pamatuju z komunismu, že jako vláda se nepostará, když se nepostaráme, my nepostará se nikdo. A ta reakce, která nastoupila, byla naprosto brilantní a naprosto na místě, protože jakmile lidi pochopili, že to vláda nemá pod kontrolou, že nemá žádný ochranný pomůcky, že není schopná to distribuovat, že nemá informace, že není schopná mezi sebou ty informace koordinovat a ani mezi jednotlivýma složkama toho systému, že není schopná ty informace koordinovat, tak prostě nastoupily alternativní způsoby řízení a lidi si ty informace a ochranné pomůcky mezi sebou začaly schánět a distribuovat sami. A způsob, kterým to udělali, z toho si teda, až se to celý zdokumentuje, sedne celý svět na prdel. To musím říct, že včera jsem četla velký článek na Washington Post, kde o nás píšou s velkým uznáním, jak jsme mimořádně tuto situaci zvládli, jak nastoupila své pomoc. Stinnou stránkou téhle pochvaly je, že to je cvik z komunismu, kdy prostě v hlavách mnoha lidí zůstalo, vláda se na nás vykašle, když si nepomůžeme my, nepomůže nám nikdo. Já to vnímám bohužel podobně, protože z mýho pohledu je to jako samozřejmě ty lidi obdivuju, kteří to udělali, ale na druhé straně nejsem rád, že to dělali, protože tím jenom podpořili neschopnost téhleté vlády a z mýho pohledu bylo lepší tu vládu nechat padnout úplně. Jo, ale zase na druhou stranu, abychom byli objektivní, s větším či menším problémem ignorování a pozdní reakce a naprosto nulového zásobení nebo malého zásobení ochrannými pomůckami bojují v tuto chvíli skoro všechny státy. Některý hůř, některý míň. Česká republika je teda z těch špatnějších příkladů, protože tam skutečně jsou důkazy o tom, jak to varování Evropské komise, tak varování BIS, tak varování epidemiologů vláda ignorovala a ujišťovala, že všeho je dost, roušky budou, že jo, to víme. Právě, to jsem sledovala live. A pak nebylo nic a pak zjistili, že to nic neumějí ani rozdistribuovat, až si ani nepřipravili organizačně a logisticky. V tu chvíli už bylo úplně špatně plánovat to centrálně, protože pak už bylo lepší umožnit lidem jakoby, ale tam nejde jenom o lidi. Odstraňovat tam o to... překážky je někdy, odstraňovat překážky, když se lidi chopí sami vlastní iniciativy, je to jediný správný, co se v takové situaci dá udělat. Tam jde hlavně o to, že oni zablokovali v podstatě možnosti všem, já nevím,
domovům důchodců, nemocnicím, objednávat si samostatně u nějakých dodavatelů a myslím to, si, že to byl bude, obrovský problém. Až bude po epidemii, že bude na čase tohleto závažné selhání řešit. Tak. Nutno přiznat, že Česká republika nebude sama komu, kde prostě přijdou rozhoření lidi spočítat účty svý vlastní vládě. No. Otázka. Tohle bylo ve spoustě zemí světa a ta pozdní reakce, někde nastala jenom pozdní reakce, která byla díky tomu, že to Čína strašně dlouhou dobu tutlala a zdá se, že to tutlala i za pomocí nějakých nítek do Světové zdravotnické organizace, která i v tom tutlání pomáhala zhruba tak měsíc. Někde prostě to byla nepřipravenost, packalství, amatérismus a pravda je, že existuje zajímavá paralela mezi tím, kde byli zvoleni populističtí lídři na základě těch vehiklů té moderní propagandy, existuje silnější nepřipravenost, než tam, kde se to nestalo. Největší problém dneska vidíme všude tam, kde vládnou lidi, který byli zvoleni na základě dobře promazaného a zaplaceného propagandistického stroje, který nalhával lidem to, co chtěli slyšet, bez jakýkoliv závaznosti to splnit. A tenhle problém mají třeba ve Spojených státech, teď bude strašlivý problém, bude to, já to ani nechci, je mi jich strašně líto, když vidím, jak to tam naběhlo, jak vysoký stupeň nepřipravenosti nastal, jak strašlivý chaos nastal, jak teď zjistili, že Trump před rokem propustil celý krizový epidemiologický tým, ažkoliv ho varovali, že bude potřeba, kdyby se objevila nějaká epidemie, nebo tak on je nechal prostě rozházet jenom proto, že mohl, protože prostě někdo z nich si mu troufl odporovat. Tenhle systém populistický vlády, který vlastně upřednostňuje jedince s autoritativními sklony a velkým množstvím peněz, se krutě nevyplácí tam, kde je potřeba čelit s poctivostí, s určitým férovým přístupem, s pravdivýma informacema a s profesionalitou nastupujícím krizím. To jako v dobrých časech si můžete zvolit populistického lídra, který lidem nabulíkuje všechno, po čem touží. Ale ve zlých časech se pozná, kdo je kdo a to teď právě vidíme live. Super. Otázka, která je taková jednoduchá. Myslíte si, že... Nebo respektive, opozice požadovala v lednu projednání, respektive projednání otázek k tomu, jak je republika připravená na případnou pandemii. Mm-hmm. Tehdy se ještě nemluvilo o pandemii, ale mluvilo se o masivní nákaze. Zamítla to koalice ANO, ČSSD a KSČ, která je už v podstatě v koalici taky. Jo, to je jejich hlasovací mašina, tomuhle to sdružení, to je účelové sdružení, které prostě se, kterým se jinak než hlasovací mašina nedá nazvat. Ty tři strany spolu programově nemají skoro nic společného, ale zřejmě mají společné výhody z toho, že spolu hlasují. Tak. Teďka taková otázka z úplně jiného ranku. Jaký je váš názor na základní nepodmíněný příjem? Myslíte si, že ano nebo ne? Myslím si, že v normálních dobách, a už to taky zjistili, myslím, že to odvolali ten experiment některý ze severských států, že to zkoušel a nedopadlo jim to. V normálních dobách si myslím, že to ekonomicky není... na místě, jenomže teď nejsme v normální době, teď jsme v situaci, kdy velká část lidí, kteří žili v určitým ekonomickým minimálním levelu, se ocitá skokově bez příjmů. A žádný stát na světě nemůže reagovat jiným způsobem, než že prostě po určitou dobu, po tu dobu, po kterou teda nebudou schopni si sami zajistit příjem, jim musí nějak pomoct. Tohle je jedna z cest, jedna z možností. No, ale když to vezmu z příkladu... Základní nepodmíněný příjem si myslím, že není plošně v tuhle chvíli proveditelný, protože to by zkrachoval každý stát.
ale je naprosto nezbytný pomoc jinak. Živnostníkům a lidem, kteří jsou v tuto chvíli bez vlastní viny, bez vlastního příjmu. Jasně, ale základní nepodmíněný příjem třeba na návrh, co by se týkal České republiky, byl na nějakých 9500 na člověka. V současné době vláda chce vyplácet 15 000 živnostníkům, 28 000 zaměstnancům a základní nepodmíněný příjem má taky sebou nese jednu věc, která ušetří plno peněz. Ruší se všechny sociální dávky. To si myslím, že není úplně optimální vzhledem k tomu, že vznikne nám tady obrovská vrstva lidí, kteří na jiné peníze, než bude základní nepodmíněný příjem, nedosáhnou. A matka samoživitelka se třema dětma za 9000 měsíčně nevyžije. Ale ta matka samoživitelka nevyžije ani teď, protože dostane příspěvek na bydlení 4000, dostane přídavky na děti 2000 a dostane se ještě pod tu částku toho základního nepodmíněného příjmu. A jo, bude muset kvůli tomu, aby tyhle peníze dostala, každý měsíc chodit na úhlad a dokládat jim tam nějaký papír. Bude to zaměstnávat. Tohle se přiznám, že neumím rozhodnout a asi se to nedá rozhodnout jenom od stolu. To je poměrně dost složitá a na mě těžká ekonomická a sociální problematika, kterou si netroufám vůbec jako komentovat, abych neudělala nějak zle. Já se v tomhle připadám strašně nekompetentní. Jasně, já dneska jsem se jenom díval, tak než jsem se chystal tady na ten rozhovor, tak jsem se díval, že třeba v roce 2018 v České republice příspěvek na bydlení ve výši mezi 5 až 8 tisíci pobíralo 205 tisíc lidí. To je příspěvek na bydlení. Dál už jsem prostě nehledal, kolik lidí bralo podporu v nezaměstnanosti, nehledal jsem, kolik lidi bralo různé jiné dávky, ale nějak jsem našel graf, který ukazoval, že sociální dávky dělají téměř 2/3 ze státního rozpočtu na dávky. S tímhle argumentem jsem se setkala ještě jako tiskovej mluvčí lidovců a přiznám se, že i u lidovců bylo velké pokušení pracovat s tímhletím koláčem jako s něčím, co je v podstatě potřeba, nebo co by bylo záhodno uvážit k restrukturalizaci. Ten problém je ale v tom, že když samotné sociální dávky tvoří poměrně marginální část těch mandatorních sociálních výdajů. Úplně největší procento z nich jsou důchody, ano, a další. Souhlas. Jo, a tohle to jsou v podstatě, nakonec si vzpomínám, že po práci těch odborných komisí, které se tím zabývaly asi rok předtím, než vytvořili ten volební program, došli k tomu, že než škrtat v sociálních dávkách, který vlastně tvoří jenom relativně malou výseč toho koláče celkově těch sociálních výdajů toho státu, tak je mnohem finančně účinnější zavést lepší způsob hospodaření se státními zakázkami, kde lítají miliardy, které ani nedosahujou, jenom a státní IT zakázky ve státních IT zakázkách. O tom radši nemluvte ani. na to mám dost specifický vlastní názor. Kdyby ten stát dokázal uhlídat manažerským způsobem výdaje na státních IT zakázkách, nemuseli by nás vůbec trápit výdaje na sociální dávky, které jsou v porovnání s tím úplně drobné. Já třeba mám názor ten, že kdyby byly zrevidované důchody a jejich výše,
pro bývalý aparátčíky, komunisty, lampasáky a podobný lidi, takže ta částka těch důchodů, kdyby tihleti lidi dostali stejné částky jako, normální důchodci, všichni ti, kteří na ně celý život makali, tak ty výdaje na důchody klesnou na polovinu. Jo, protože trošku... To vám neumím potvrdit ani vyvrátit, ale věřím, že by to byla značná částka. Dobrá, necháme už tady téhleté... Je to debata v úrovni, řekněme, fikcí. Poslední věc. Myslíte si, že kdyby teď vznikla nějaká nová strana nebo nový hnutí, který by bylo striktně založený na principech, jako je právo, spravedlnost, dodržování, striktní dodržování základní listiny práv a svobod a ústavy. Myslíte si, že by tahle ta strana dokázala oslovit voliče v České republice a řekněme zvítězit? Ne. A hned vám řeknu proč. To český politický prostředí je definovaný tím, kolik peněz získáte na kampaň. Vy nemůžete založit takzvanou grassroots, jak říká Američani, stranu, která jakoby vzejde ze zdola, aniž získáte minimálně základní částka, přes kterou jste, kde jste nějak trochu vidět v médiích, je něco kolem 5 milionů korun. A to se bavíme o jenom základní kampani, která ještě vůbec nemusí dopadnout, jenom tom naprostoučkým minimum, který jako stupenka do jakoby na inzerci, na média, na základní podmínky, vytvoření podmínek pro kampaň. Ty pokusy už tady byly, opakují se periodicky každý volby, vždycky vznikne nějaký subjekt. Z některých těch subjektů se vyklubou špinavý podnikatelský projekty, Vít Bárta, Věci veřejné, z některých se vyklubou dobře míněný úmysly, který ale neprojdou tou branou těch 5% z různých důvodů, buď neseženou dost peněz na kampaň, nebo neseženou dost osobností, které by dokázali zaujmout, ale vždycky je tam nějaký ale. Já vám do toho vstoupím. Vytvořit nový politický subjekt je v podstatě vždy, ze všech úspěšných nových politických subjektů se vždycky vyklubali podnikatelský projekty na rychlý urvání moci. Ty neúspěšný byly ty poctivý. Je to hrozný, že vám to takhle říkám. Já se váma musím trošku nesouhlasit, protože... Fenoménem jsou pro mě Piráti, který ovšem na druhou stranu prokázali jako jediná, dosud jediná politická strana v České republice, dokázali naprosto neuvěřitelně zužitkovat technologický know-how, kterým vlastně prorazili tu kletbu těch malých peněz na kampaň. Jo. Ale já vám musím oponovat na příkladu prezidentských voleb, protože jsem se podílel na prezidentské kampani Marka Hilšera a s rozpočtem 600 tisíc korun jsme dosáhli takového výsledku, jakýho jsme dosáhli. Jo, ale to je trošku něco jiného. Tam šlo vlastně o prodej. Produktem byla osobnost, ne politická strana. A konkurence vlastně ostatních kandidátů byla obrovská. Byla, ale nebyla i finančně. Ale bylo to prostě prezidentské volby jsou trošku něco jiného. Já nevěřím tomu, že dneska můžete založit politickou stranu a uspět s ní, když mediální trh vypadá tak, jak jsme se o tom bavili. A když... prostě já tomu nevěřím. Prezidentské volby byly celostátní. Jo, jenomže podívejte občanů. Se na Slovensku. Podívejte se na Slovensku, Marek jak dopadla strana prezidenta Kisky.
Jo, prostě parlamentní Dostal volby se do a parlamentu. prezidentský. No jo, ale parlamentní volby a prezidentský volby jsou něco úplně jiného. Fakt pro parlamentní volby je potřeba úplně jiný přístup. To jsou dvě různé volební kampaně. Jinak strukturovaný, jinak financovaný, jinak zaměřený. A ty parlamentní jsou z mýho hlediska mnohem těžší. Je Oka. jednodušší prodat zajímavou osobnost, jednu, jeden ksicht, jednu tvář, jednu myšlenku, jeden hlas, než partu politiků, z nichž každý má jiný názor, kde je nějaký komplexní politický program, kde je potřeba okupovat velkou část pozornosti, je po krajích, máte krajský lídry, krajský kandidátky, je to strašně těžký. Jako organizace parlamentních voleb je fakt peklo, co bych nikomu nepřála. A A v tom případě projít tím kruhem, tím ohnivým kruhem těch parlamentních voleb je mnohem těžší, než pro toho jednoho kandidáta, ten jakoby jenom z hlediska pravidel veřejné komunikace, když všechno soustředíte na jeden ksicht, proto byl Babiš tak úspěšný, protože to je strana jednoho muže. Ten, všichni se dívají jenom na jedno, to ostatní jsou fámulové, nikdo si nepamatuje jejich ksichty ani jména, oni nejsou důležití, to jsou lidi, kteří jsou zaměnitelní peoni, ten, to je produkt Babiš, všichni, i celá jeho konkurence je fascinovaná jeho obličejem, jeho penězi, jeho opozice, všichni se obrací k Andreji Babišovi jako té kult osobnosti, to v podstatě byly téměř prezidentské volby, protože v jeho straně ostatní lidé nejsou důležití a ta strana je tak koncipovaná, to je strana jednoho muže. Čili kdekoliv jde o fixaci na jednu tvář, jeden hlas, jednu osobnost, tam je obrovská konkurenční výhoda. Tam, kde musíte prodat hodně lídrů, hodně myšlenek, celý politický program, spoustu kanálů, musíte mít spoustu kanálů, tam se automaticky ocitáte v nevýhodě. A poctivý politický strany to prostě nemůžou hrát jako stranu jednoho muže, pokud chtějí být poctiví. ale můžou. Můžou, ale jak dopadnou?